nedůvěrou přijeli zástupci obcí ve spádové oblasti Roudnice nad Labem k úternímu jednání na Roudnický městský úřad. Na pravidelném setkání byla tentokrát hlavním tématem budoucnost nemocnice v Roudnici nad Labem. Teď je tam zásadní problém, a to znamená dostavba a rekonstrukce chirurgie, dostavba jípových sálů, to znamená sálu jednotek intenzivní péče a emergency, které mají v podstatě výjimku od hygieny, a pokud nedojde k jejich okamžitému zrekonstruování, tak hrozí tady riziko neuzavření smluvního vztahu s pojišťovnou. Zdravotní pojišťovna opravdu toto stanovila jako podmínku limitující a bude vyžadovat tuto rekonstrukci. Pokud pojišťovna neprodlouží smlouvu na chirurgickou péči, toto oddělení zanikne. Starostové upozornili především na hrozbu, aby nemocnice neskončila jako jí podobná v Lounech. Město se řídí analýzou, podle které je potřeba investovat do rekonstrukce nemocnice 60 až 100 milionů korun. Tolik peněz ale město, které vlastní areál nemocnice, nemá. Proto chce objekty prodat a najít vhodného investora, který nemocnice v Roudnici zachová a zmodernizuje. O nemocnici mají zájem dva subjekty, z nichž jeden je současný provozovatel. Zastupitelé budou o prodeji areálu nemocnice jednat 11. února na svém mimořádném zasedání. Litoměřický biskup Jan Baxan se ve čtvrtek 28. ledna setkal ve své biskupské rezidenci se zástupci médií, kteří pravidelně přináší informace o životě v litoměřické diecézi. Biskup zmínil uplynulý rok své biskupské služby a změny, ke kterým s příchodem nového týmu lidí na biskupství došlo. Především z Liberce zaznívalo v posledních letech volání po přesunutí hlavního sídla severočeské diecéze a rezidence biskupa. Sám biskup Jan Baxan ale o podobných možnostech zatím neuvažuje. Katolická církev podle jeho slov řeší na severu Čech důležitější záležitosti. V nejbližší době tedy Litoměřice o svůj církevní prim nepřijdou. Litoměřice samozřejmě jsou relativně malým městem proti Liberci, skutečně malým městem, ale zase Litoměřice mají jednu, respektive dvě výhody, historickou, a potom Litoměřice jsou uprostřed té diecéze. Liberec je přece jenom excentricky. I když je to velké město, jsou tam možnosti, žijí tam lidé, by tam mnoho lidí, bylo by tam určitě mnoho spolupracovníků, ale je to třeba ještě zvažovat. A jak říkám, těch jiných záležitostí máme dost, tak až vyřešíme tyto, tak možná, že se zadíváme na tu záležitost sídla. Nový domov mládeže za 117 milionů korun otevřeli v úterý ve Štětí na Litoměřicku. Vznikl během téměř půl druhého roku přestavbou a rozšířením původního internátu a nabídne ubytování pro 130 lidí. Samozřejmě radost toho dělám mám, protože jsme se přizpůsobili, nebo dostali jsme se už k takovému evropskému standardu, o kterém se domnívám, že si samozřejmě naše škola zaslouží a zaslouží si to i celá republika, tak říkajíc. Takže já se domnívám, že právě tímto to bylo naplněné a jsem rád, že už se nemusíme stydět za ubytovací možnosti. Tradičního stříhání pásky se ujali radní Ústeckého kraje Petr Jakubec a Jana Dešánková. To proto, že kraj byl investorem tohoto díla. Prvotním podnětem k přestavbě starého domova bylo rozhodnutí hygieniků. Domov nevyhovoval ani kapacitně. Navíc žáci a studenti bydleli po třech na místo po dvou. Je to v podstatě rekonstrukce stávajícího domova mládeže a rozšířilo se to na tři pavilony. Dneska v podstatě stojíme v novém úplně pavilonu. Teď to je spojovací krček mezi těma dvouma, který na to navazují. Domov není pouhou ubytovnou na přespání, k dispozici je zde například menší fitness centrum s vybavením za 100 000 korun, prostory pro počítače, společenské místnosti, klubovny, kuličník, televize a podobně. Dokončením a otevřením domova skončil žákům a studentům nedobrovolný azyl v místním hotelu, kde byli během přestavby až do konce ledna za vysokých nákladů ubytováni. Z nového domova mají radost i zástupci Štětí. Ubytovací prostory domova mládeže budou využívat i při městských akcích. Při akcích, které se ve městě konají, většinou je nedostatek ubytovacích kapacit, takže scháníme všude možně v okolí. Využijeme už v červnu při 25. ročníku Festivalu dechových orchestrů. Jsme hrozně rádi, že i když toto není naší zásluhou, ale zásluhou kraje, že vyrostla tato nádherná budova, a přejeme škole, aby se jí tady dařilo a aby se jí povedlo i to, co mají v plánu, přístavba a dostavba samotné školy.